jsi si čekal, že tě teďka vylekám. Každopádně ne, protože dneska nebudeme reagovat na scary FNAF animace, ale na vtipné FNAF animace. Wow, content! Změna! Ale ne, spousta z vás mě psala, že z těch scary animací se třeba bojíte nebo takhle a že mám zareagovat i na něco trošku vtipnějšího. Takže dneska jsem tady vybral kompilaci nějakých vtipných animací ze Security Breach a doufám, že to bude dobrý. Každopádně teda, pokud se ti takováhle změna líbí a chtěl bys krom scary animací i reakci na nějaký vtipný videa nebo vtipný animace, tak prosím hnedka teďka nahoď like na tohle video. A myslím si, že bychom tady mohli zkusit dát aspoň takových 5000 lajků. Ano, podle videa vám tady dávám nějakou hranici, takže budu moc rád, když ji překonáte. Takže like. Tak jestli jsi neviděl předchozí animace, tak se teďka dokoukej na moje reakce, věřím, že tě bude bavit. No jestli náhodou pod videem máš červený tlačítko odebírat, tak to znamená, že ještě u mě nemáš odběr, takže ho hnedka jíka zmáčkni, určitě nebudeš lidovat. No a taky budu hrozně rád, když se jako vždycky pořídíš můj Icon Family merch, tahle kolekce už se v životě nebude rozkladnit, takže objednávej co nejrychleji. A taky nesmíš zapomenout na Vakoše. No a my jdeme reagovat. Takže jo, lidi, jsme tady a dneska se podíváme na videjka od Fuse Cinema, který vlastně z různých videí skládá tady tyhle kompilace, nějaký ty vtipný momenty. Takže jo, první videjko, velmi dobrý název, Security Breach Impossible Try Not To Laugh Challenge, tak doufám, že se zasmějeme. Každopádně, nebudu se tady snažit nějak nesmát, reálně na to budu reagovat tak, jak tě to baví, tak, jak se mě to líbí, takže nebudeme tady hrát nějaký Try Not To Laugh Challenge. Dáváme like, ty dej like na tohle video pro další vtipné animace, jak jsem říkal, a jdeme se na to podívat. Kámo, co to bylo? Počkej. Začátek videa. Co to je? Gregory. Našel jsem nádherný mým na Twitteru. Slyšel jsi někdy o Big Chungusovi, Gregory? Kámo, Big Chungus, to bylo memečko, ty brdě. LOL, počkej, Gregory ho zabil, dívejte lidi, on tady, v tenhle moment, má tady baseballku, ne? V další scéně, tak už má jeho hlavu, toho security bota, ne? A každopádně tohle je nějaká scénka asi z Markiplieru, v jeho prostě průchodu Security Breach, protože tam mluví Markiplier. Jo, on jim kopnul. Okej, okay. Musím uznat, že tohle je úplně co jinýho, než reagovat fakt na ty scary. Zatím je to docela baví, tak uvidíme, jak to bude vypadat dál. Okej, okay, Freddy je v pasti. Moondrop. Okej, okay. Freddy, máš... On mu rožil. Jestli nevíte v Security Breach, Moondrop, když se rožne, tak se z něho stane pan Sluníčko a zase opak, když se zasne, tak se z něho stane pan Měsíček. Jak brečí chudák. Kamo, proč Monty furt šikanuje tu Roxy třeba? Ten malý musicman, dívejte, jak tady přišel. Dívejte, to jmenuje musicmana, dívej. Reálně ten musicman tady vypadá, jak když by byl Freddyho normálně mazlíček, ne? Ten go. Já to nezvládám. Co za random videa jsem to vybral, co to je? Jak to tady vypadá úplně dobře, ne? Úplně hustě nasvícený, víš co? Úplně profesionální animace, kámo, úplně high profi záběry. A teďka. Ten go. Jaj bože můj. OK, moc random zatím. Monty na něho skočil. Kámo, ten Monty všechny šikanuje v těch animacích. This one is mine. What? Kámo, random, tady, prepare to laugh, ne, připrav se na smích. A teďka tady ze spoda vyjede prostě buff helpy. Random buff helpy se tady spawnu prostě. Co? Kámo, já nevím, jak to ani komentovat, to je úplně random. My jsme ve dvou minutách a já už to nezvládám. Je to fakt vtipný, já nevím, mě tady tyhle random mýmy, já nevím, mě vždycky dostane prdění, jo? Prostě prdění mě vždycky dostane, to mě fakt dostalo. Takže jo, další je snad jedno z jeho nejsledovanějších videí, má to asi 5 milionů zhlédnutí a opět je to nějaká Impossible Funny Security Breach Animations Challenge. Každopádně, že takhle v průběhu videa, jestli máš si oblíbeného autora, který dělá nějaký vtipný FNAF animace, napiš ho pod tohle video a třeba si na něho zareagujeme ještě příště. Takže jo, Monty rozbitej. Ryb, no, jakože nemůžeš se moc hýbat, no Monty, to máš pravdu. Co to je?
Já jsem si pak říkal, že hej, to bylo nějaký prostě cringe. Jako ono je to cringe, ale přesně jako i ten, co mám rád, tohle je prostě tak random. Pak si reálně zlomil vás? OK. A Monty ho samozřejmě zase musí tamtovat. Prostě Monty je nejvíc šťastný, že Freddy umřel. Am I? Kde? Došla mu baterka, OK. Čekají tady. Jak ho slupla. Jo, ano, teďka je ta naháněčka s Montym, jasně, jo, takže je to fakt úvod hry. Sásky, co se teďka stane? Je tady měsíček a připravuje se naskok. Já vám na 1000% říkám, že se rozseká jak svarta. Schválně, jo, lidi. Já jsem tak věděl. Dělej! No tak to jsem neviděl. A ten Gregory, what the fuck, bráško? Oh, zase se. A jak se dělal jo, ten moondrop. Hej, tohle je reálně jak v mém videu. Vždycky jsem někoho trefil. Lol, on ho předělal na různý formy tím, jak do něho střílel, ne? Kamo, random Mario Kart! WTF? Oh, ano, teďka boss fight s Montym. No tak ukaz, co bude tady. Keeble po něm hodí. Wow. Ty ksichty, tak to půjde na miniaturu, to je úžasný. A já končím. Tak to je nejlepší reference, co jsem kdy viděl. To je úplně úžasný tady tohle. Freddy na opravě. To se mi stalo milionkrát, že jsem ho failnul opravit a jumpscarenul mě. Reálně mi podle mě Freddy jumpscarenul možná i víckrát, jak Monty. Oh, let's go, už tady máme Springtrapa. To byl taky boss fight, tyjo, to je úplně legendární moment. Tak pojď Springtrape. Tak to došel rychle, OK. Rip, jakože prostě náhrobek, že jo, že umřel, OK. OK, máme tady další videjko, dáváme like, jako vždycky ty dej like na tohle video, jestli ti to baví. A jdeme se podívat. Kamo, jak jede, ne? Úplně, jak DJ, ne? A tady ten Gregory random vzadu vlátí Freddyho, WTF? Co jsi mu proved, chudák Freddy? To jsi neměla dělat. To jsi neměla vypnout, Chico. Tam dokopali El Chipa, chudáka. To byla normálně tak ostrá party, že všichni se tam normálně pozabíjeli. OK, Monty tady na zemi. Chci pomoct? Přesně, laser do očí, to si zasloužíš, přesně tak, ty jo. O ne, tak to bude přímý šok. Mezi nohy. Monty, ne, Monty dostane taky, čum. Hello. Máme tady finální animaci, jdeme dát like, jdeme se na to podívat, dneska jsem se mega pobavil. Chica tady chilluje. Reálně to umíme Quire Spider-Man, pizza time. Neplatím whatever. Za to. Chica odmítla pizzu. Give me in. Zase Markiplier. OK, Roxy se zlobí na Freddyho. Roxy, calm down. Gregory chilluje pizzu. Please, I ten Gregory. Reálně, tohle je alternativní ending té hry, že ti animatronici se vám pomlátí mezi sebou a ten Gregory jenom. Kálu. Chtějí tady asi Roxy nějak vzít na rande, dávají kytku. A Chica jí dává pizzu. Dobře. Freddy tady teďka je rozchvanec s Gregorym. A našel mundro. A on ho rychle zbalil do sebe, Freddy. Co tady děláš? Ty to má dobrý hlas náhodou, to něco dabuje. A jo, že tady jedl pizzu. Odejdi. Jak mu zdrhli, jaký evade. Reálně, tohle je přesně, když tu hru už hrajete díl. Na začátku se všech animatroniků bojíte a pak normálně za nima chodíte s těma laserovýma zbraněma a kamerama, abyste je šikanovali prostě, tohle je úplně přesně ono. O, Roxy rozbitá bez očí. Mapbot! Ne asi, nejotravnější charakter, vždycky z jumpscare a vnutí vám prostě mapu, kterou stejně absolutně nepotřebujete, protože mapa v té hře je úplně k ničemu, ta mapa prostě nefunguje. A on to dal do voka, thank you. Máme tady zase Springtrapa, připoj se ke mně, určitě se připojím. Tady týpek měl tady úplně srdce rybnej proslov, jakože přidej se ke mně, přidej se na moji stranu, jak Darth Vader a potom Gregory. Zapáleno, zmáže to tlačítko. Jejda!
Vy jste zapálili celý, Gregory to lívnul. Já nevím, já si myslím, že s tímhle videjkem to můžeme ukončit. Popravdě ty animace byly o dost víc vtipnější, než jsem si myslel. Samozřejmě hodně těch videí jsem tady proskipoval, hodně věcí je prostříhaných, takže ty cringe jste neviděli. Ale ty, co tady dneska ve videu byly, tak podle mě byly dobrý, byly vtipný a byl to takový ten můj styl toho humoru. A zatím se mějte, ejhoj, Ikon Family.